Ahoj kamarádi, dobrý den. Já tu mám krátkou ukázku z knihy Na čem dnes záleží od Garyho Hamela. Je to ze strany 20, z části, kde se Hamel zabývá tím, v čem je problém v tom dnešním kapitalismu. A mluví o tom, že když učí na London Business School, tak se snaží studentům MBA vysvětlit, jak by měly budovat firmy tak, aby ty firmy tady byly ještě za 100 let. Firmy udržitelné, firmy, které prospívají, ne škodí. Tak mě napadlo to přečíst, protože si myslím, že to poukazuje na základní problém dnešních firm, zároveň i řešení. A mám kolem toho pár úvah, který bych k tomu rád s dovolením přihodil. Tak, představte si, že budujete firmu, která stojí na pěti předpokladech. Za prvé, vaše ovdovělá matka investovala životní úspory do vaší firmy. Je jediným akcionářem a tato investice představuje veškeré její prostředky. Samozřejmě uděláte, co bude ve vašich silách, abyste jí zajistili spokojený důchod. Proto vás nikdy ani nenapadne obětovat dlouhodobé výsledky ve prospěch okamžitého výdělku. Za druhé, šéf je váš starší sourozenec. Budete se k němu chovat s respektem, ale nebudete váhat přijít s dobře míněnou radou, pokud si budete myslet, že je na místě. A nikdy nebudete podlézat. Za třetí, vaši zaměstnanci jsou kamarádi z dětství. Vždycky se jich zastanete a uděláte, co bude ve vašich silách, abyste jim práci usnadnili. Když to ale bude potřeba, připomenete jim, že přátelství znamená vzájemný závazek. Nikdy s nimi nebudete zacházet jako s lidskými zdroji v úzovkách. Za čtvrté, vaše děti jsou primárními zákazníky vaší firmy. Chcete je potěšit a udělat jim radost. Pořádně si podáte každého, kdo by je chtěl nějak oklamat nebo využít. Nikdy nezneužijete zákazníka. Za páté, máte značný vlastní majetek. Pracujete proto, že chcete, ne proto, že musíte. Takže nikdy nezaprodáte svou poctivost za povýšení nebo pochvalné hodnocení. Raději podáte výpověď, než abyste udělali ústupek. Pokud se budete řídit těmito zásadami, pomohou vám vypěstovat zárodky dobrého správcovství v vašem profesním životě a prostřednictvím vašeho příkladu i v životech ostatních. Jak se tak potýkáme s neobyčejně složitými výzvami, které před nás staví 21. století, je dobré si připomenout, že to, na čem dnes záleží nejvíce, je přesně to též, na čem záleželo odjakživa, na našich základních hodnotách. No a mně přijde, že ten citovaný kousek z této knížky je nádhernou ukázkou základního problému toho, jak funguje dnešní biznis, jak funguje ta dnešní forma kapitalismu. Že je tam ta odosobněnost, že vlastně zaměstnanci jsou čísla, zákazníci jsou čísla, planeta je číslo. Jenom si představte, když byste pro svoji rodinu, pro sebe, pro své děti pěstovali zeleninu, pěstovali byste to stejně, jak to pěstuje dnešní biznis, že zemědělství dneska už je průmysl, už je to biznis. Stačí se teďka, já tohleto video dělám v dubnu, tak stačí se projet jenom českou krajinou a všude vidíte takový ty traktory s těma vysokýma hubenýma kolama a těma chapadlama, z kterých stříkají prostě chemikálie. Když se přiblížíte trošku blíž k těm nádržím, tak vidíte lepku a hnáty. Zjistíte, že to jsou všechny ty fungicidy, pesticidy, herbicidy, umělý hnojiva, tekutý. Dávali byste tohleto na zeleninu, obiloviny, prostě rostliny, které byste jedli, které byste dávali svým dětem? Ne, já ne. Když byste pekli rohlíky, jo, dnešní rohlík v roce 2014 je údajně koktejl 30 chemikálií, které samozřejmě nejsou prej škodlivý, ale zase, pokud byste pekli rohlíky pro své děti, dávali byste do toho za prvý tu pšenici nebo obecně obilovinu plnou chemikálií, těch herbicidů, insekticidů, umělých hnojiv. Dávali byste do těch rohlíků dobarvovadla, prodlužovadla životnosti, ochucovadla, ovoňovadla, všechny ty zlepšovadla. Možná já ne, já bych tohleto svým dětem nikdy nedal a kdykoliv jdu koupit rohlík, tak si říkám, do pytle, to asi není úplně správně. Nebo kdybyste vyráběli nábytek, vyráběli byste to tak, jak se to dneska běžně dělá, z takových těch lepených materiálů, plných formaldehydu a jiných chemikálií, prokazatelně karcinogenních, anebo byste to dělali co možná nejkvalitněji ze zdravého dřeva. Taky si myslím, že odpověď je jasná.
To jest, pokud se chceme pohnout dál, pokud chceme změnit to, jak funguje dnešní biznis, jak funguje dnešní společnost, tak aby ta společnost byla zdravější a šťastnější, tak si myslím, že nám může velmi prospět, pokud si ty čísla vyměníme za konkrétní lidi, pokud si představíme, že naši zákazníci jsou prostě naše rodina. Pokud bychom si vzali ten krátký Havelův příběh, tak si myslím, že se prostě můžeme kvantově posunout k úplně jinému fungování. Tak tolik jsem chtěl říct, inspirován tímhletím krátkým příběhem. Pokud vám to dává nějaký smysl, prosím, šiřte to. A pokud už ve své firmě, ve svém biznise fungujete takhle, tímhletím způsobem, tak se o to prosím podělte v komentáři pod videem. Děkuji vám pěkně, mějte se hezky, ahoj.